Čau, ahoj, proč nezdar lidíčky, já vás tady vítám u nového gameplaye na hru Battlefield 3 a já jsem si po několika v životě zase nezměnil zbraň, když jsem to chtěl udělat předtím. No a každopádně to nevadí. Vítám vás tady u hry Battlefield 3, mé jméno je Ogen 98 a jsme na mapě Metro, operace Metro. Jo, nějak tak. No, operace Metro, nějak tak. A samozřejmě už do mě někdo střílí a chcípli jsme. Nebali, umřeli jsme. N224, to nevím, co je. Jo, a hodně se tady používají granátomety a já bych měl jít asi za snajpera. Teď doufáme, že tam nemám baterku. Ano, mám. Tady vlastně nevím, co mám vykládat. Prostě... Ale pozor. Ty vole, to jsem schytal tím granátometem, ne? Taky čarečky tady na nějaký? No, 100. Já jsem trošku nemocný, takže se omlouvám, že mluvím málo. Jo, tady tohle zmetka se stává, ne. Na tady tohohle borca. A jakože natáčím ten Minecraft, všechno je v pohodě. Mě to baví, vás doufám, že taky, ale... No tak vlastně... Nedoufám, já vím, že vás to nebaví. Takže mám 2 odběratele, sotva už mám 4-5 videí. Jo, a prostě ne po žádný, já vím, čím jen 15 minut, protože já jsem neměl povolený víc. Já jsem to přišel, až jsme volali s Planetem. Takže... se omlouvám a teď už to bude další video, snad to tam půjde nahrát. Ty vogo, zase mě sochy. Nemám rád ty sochy a mi potom myslím, že tady někdo... Wow. Tyjo, nepřítel. Au, sakra, ten o mě věděl. Tady je to taková nuda docela. Je to vlastně na mapě o té operace Metro, už jsem si říkal, ale to není ta odpověď. Je to nuda z důvodu, že tady je taková mapa, kterou já fakt nemám rád. Někomu se líbí, někomu zase ne. No jasný, já svítím. Hej, já jsem fakt antitalent, já si musím oddělat tu baterku. Jinak mám zaručenou smrt, no minomet, to jo. Já říkám minomet, nenávidím minomety. Máte šanci mě... Ne, nezvedejte mě, hlavně ne. Prosím, mě nezvedejte. No, takže si dáme tam zaměřovač laser a přímo tažný. Nevím, co to bylo, asi závěr, nebo co tam bylo napsané, neviděl jsem to. A já bych si přál nějakou kempu. Mohla by být, ne? Třeba nějaká k dispozici, kdyby mě někdo neviděl. Takže zde je dobrá kempa. Nepůjdu sem, z důvodu, že mě střelil a viděl mě. Počkat, tady je mortar. Kurník, shopping, to jsem nevěděl. Já radši půjdu puštičkou, zasnu baterku, od nikoho nealarmuju. Tady je hodně dobrá kempa, ale teď už jenom, abych to tady mu neposral. Protože... Aj. Do prčic. A ne bože, to se nedá s tím minometem, když tam mají. Kdybych měl otevřený minomet, tak bych tam taky hrál. Takže lidi, je to 5 minut. Já to stopnu.
Teď, takže střih. Ano, jsem zase tady. Našel jsem si jinou hru, protože podle mě tam to nemělo cenu. Byla fakt blbá mapa. Navíc já jsem strašná lama, takže já prostě nemím hrát. Já nejsem ani zvyklý hrát takovýhle hry, protože já jsem strašně dlouho hrál Minecraftu, taky víte. Kvůli vám, abych točil něco a nevykašlal jsem na vás, no tak teď jsem to taky zase dodělal úplně. CKSko. Tohle je nějaký japonský server, takže tohle nebude asi nějaký kvalitní server. Ale podle toho, jaký je tady místo, tak je docela to je super. Ach, cipni. Super, headshot. Používám zbraň G36 na mapě Nosho Canals, nějak tak se to vyslovuje, snad se to tak vyslovuje. Cípni, jau. Ano, tohle se mi stává hodněkrát, takže kvůli tomu se ani nenervím. Já minule, když jsem to natáčel, tak se mi nějak moc nedařilo a nervil jsem se u toho, tak proto jsem byl docela sprostý, jsem nadával, takže jsem to tam ani radši nedával na to YouTube. Měl bych to asi vypípat, ale mně se to nechce dělat. Aha, ano. Přesně tohle jsem nečekal. Nebo jak bych to řekl, přesně tohle... Tohle jsem se obával, že on se stihne otočit a spozoroval mě. Ano, tady je. Je po něm. Tak jak jsem si přál. Žádný kempy. Hlavní pravidlo YouTube, žádný kempy. Teda aspoň podle mě to tak je. Kámoš hrál normálně. Ej, chcípni, měl fakt hodně dobrý kanál YouTube a začal ho nenávidět jen kvůli tomu, že moc kempil. Tak já už asi nevím, kolik dlouho to nahrám. Ej, kde? Tady ten další je nahoře. Za mě teďka vyskočil, nevyskočil, už tam ani nebyl asi. Hej, mně se docela dobře daří, já bych řekl, že jo. To je docela lehký server tohle. Aj. Tak tohle je borec, jakože, to musím uznat, že tohle je borec. Takže má známku Ramba a to je fakt hodně velký ocenění na něho, protože Rambo to se získává strašně těžce. Já nevím, 3, 4, 5 multikillů. Oh, sakra. Ne, nebojte, nezničil jsem, ajaj. Panebože, Fima Brandel. To je tak nějaký typek, já teďka nevím, jestli to je typek nebo holka, nebo já nevím, co to je za bytost. A promiňte za lagy. Já natáčím a ještě nás tady docela dost. Ale jako, ty vole, já mám ping 52 a natáčím, to je úplně krásný, ale seká se mi to. To se mi nelíbí. No tak, přestaň se sekat, prosím. Děkuju. Tak doufám, že mi to vydrží na nějakou dobu. Ano, dobrý. Vyžaru ho! Sakra! Někdo ho zabil přede mnou. Ne, zase ten lak. Ale 10 HP mu zbylo, to je docela hezký. Teď bych se chtěl rád dostat semka. Poněvadž tam někdo číhá.
A ne na mě. To je hlavní. A zase se mi to seká, nesekej se. Prosím. Cípni. A není tam už, zmizel. Že by se teleportoval? Jsou dole. Jo? Au. Tak to jsem si nevšiml. No vlastně, o tomhle jsem věděl, ale... někdo tam ještě do mě střílá, já jsem to zase nevychytal nějak. Dobrý. Baterky nenávidím, to strašně hodně oslňuje. Dokonce mě z toho jednou bolela i hlava. Prostě já fakt jsem byl a najednou tam měl nějaký můj spoluhráč svítil a teď jsem dostal pěknou nakladačku od 31. Prémiový hráč, takže to bylo pro něj... Ne, lehčí ne, to bych přehnával. To bych se vydával jako požádná lama. Protože člověk by řekl, že je prémiový a... že má prostě... Proč tam ten Magorn za ním běží a nezabije ho? To taky nechápu. Jo, pochopím to, chce jeho známku, ale k čemu jeho známku, když může získat krásný 1 kill a do prdele. To se mi... Chytej. Jestli jsi člověk, nejsi člověk. Wow, tak krásně jdem vidět mapu. Teď si to rozděluje na party, tak se naštvu. Pumo. Je to tak, zabil jsem ho a tahle hra za chvíličku skončí. Samozřejmě dáme ještě jednu, protože tolik map je málo. Ano, já už jsem chtěl skákat dolů, se si mě všiml, už jsem to taky spozoroval. A jak jsem ho zabil, tak nebojte, já jsem o tom věděl, že jak mě zabil, tak jsem hnedka věděl, že už o mě bude vědět, ale krásný výhled na mapu byl. To až se na to bude dívat někdo z mých známých, třeba brácha nebo bratranec, tak uviděj, jak jsem se tam krásně vydrápal. No, nejlepší jsem nebyl a 11:9 docela ujde podle mě a dal jsem level 35. Nad poručík, nebo co jsem tam četl za hovadinu. Ano, příznamka nad praporčík. Praporčík, ne poručík. Pardoning. Praporčík. Byl jsem 5. z našeho týmu nejlepší, klidně to srovněte s jejich týmem. Určitě jsem nebyl 3. nebo tak nejlepší, že jo. A kdo chce do mého? Ne, do mého ne. M4A1. OK. Magnumka, super, hej, já se těším na další level 36, protože tam bude Magnum. Tak jdeme do dalšího, ale sakra, promiňte, zapomněl jsem si tam dát ten laser. Už po několikáté, já vám říkám, že jsem na tohle fakt hrozný. Ano, First Blood, už to začíná, velká jízda, další, ano, další týpek, sípo. Už po mně zase útočí. No přesně tohohle jsem se obával, že něj nezabije. A zabil. Ale už máme 2. Jsme nejlepší ze hry. Ne na dlouho. Já bych se chtěl... Jo. Tebe zabiju. Povedlo se. Díky. Sakra. Tak to byly dobrý hlášky podle mě teďka. Ale byli 2 ze předu a ze zadu a tomu říkám, že byla zatracená smůla. A je zázrak, že se nenervím, tyjo, to fakt je zázrak. Ty já vedu, ještě si to udržet na celou hru.
Tak promiňte, že já nekomentuji, je to strašně těžký se soustředit na tu hru. A zároveň na komentování nebo na vás, abyste si to taky trošku užili. Ale já doufám, že to tam půjde nahrát, protože tohle video je fakt dobrý. Když bude zase problém, tak se naseru. A to jakože fakt dorazím. A já je teď mě nevolej, prosím. Teď nechci žádný potíže, neotravujte mě. Sakra. Někdo mě právě volal, já teď fakt nevím kdo. Ani mě to ani moc nezajímá, ale předpokládám, že to byl Planet. Ale já bych mu rád napsal, jenže bohužel natáčím Battlefield a jsem na tom dobře 4, no a už nevedu. Jo, v Battlefieldu tolik se udržet to nejde. Teda ještě na mě. 35 je přece jenom malý level. Teda pro mě. Já jsem teďka hodně dlouho nehrál, takže nejsem ani moc dobrý, ty tady mám mě štve. Já jsem tady, pojď se pro mě. Sakra, teď nechoď, teď ne, ještě ne. Teď už jo. A teď je tady jiný, ale nechcípl. No, ten už mě dorazil. Takže i přesto jsem umřel. Ale to vůbec nevadí. Jedu. Wow, já jsem myslel, že tady dám krásný double kill. Jak je blbě řečeno, double kill. Ale samozřejmě říkám double kill. Chcípni ty. Jo, double kill, spasitel, všechno dohromady, dvojité zabití. Ano, headshot, krásný. Možná ještě něco nebude. Tak nic, no. Jdeme do, nevím, 20. minuty už jdeme. Jo, zatím je to fakt tady dost šíleně baví. Už jdeme do té minuty, tak já už to tady odkliknu. Tak a jdeme hrát. Zase ten laser blbej! Šest po několikáté jsem tam nenastavil ten blbej laser. Vidíte, co já jsem za člověka? Já nevím, jak se vyjádřit k tomu. Já jsem hledal, že tam někdo bude, já volně tady sejmu premium hráč s JNG sniper. Tak to vyslovím. Nebo JNG, to už je úplně uprdele. Chcípni. Jo, na tu bednu, sakra. Pane bože, to... No, najednou nahoře, jo, to je divné. Divné na tady tohodle. Ale... Vůbec nevadí, chytej. Netrefil jsem se, já vím. Nelaguj se, prosím tě, buď hodnej, prosím. No tak. Žádný seky, lagy, blbý, bugy. Fuj. Ne, proč? To děláš, zrovna mě. No tak blbej kompl nebo co? Já si myslím, že ho mám dost dobrý, když to utahuje. Má docela dobrý ping, 44. Já mám takový dojem. A on to ne, já to radši ani nebudu říkat. Já jsem měl normálně minule takový dojem, že čím větší ping v Battlefieldu, tím to bude lepší, protože já když jsem měl malý ping, tak se mi to strašně sekalo. Sakra, nabij to, dělej to, dělo nabij. Nech někdo sejme. Chytejte to tam. No sakra, nikdo tam už nebyl. Ano. Pozor, jdu mu zezadu. Nendu, poněvadž sejmu ten můj uchyl. To nevadí. Vůbec mi to nevadí. To je hra, prostě hra, že jo. Normálně Battlefield 3. Ale teď už jsem se docela naštval. Po každé výjou jde sem. A nevím, jestli to je tím MAVčkem, nebo jak to říct, tu blbovinu robotickou. MAV.
Neboli český MAV. A sakra, teď jak se odsud dostanu? Ne, neskákej, pitomče. Skoro jsem ho dostal, ale to nevadí. Tak tady už dohrajeme tohle kolo a nechám přijet ocenění a asi to vypnu. Tak doufám, že už teda jak točím ten Battlefield, takže je lepší se takhle na mě koukat. A doufám, že vás to baví a já už z plné duše jenom doufám, že to bude nahrát na YouTube, jinak se naštvu. A já se naštvu tak, že tady buchne celá země, protože já prostě už fakt moc chci, abyste tam nahrálo, sakra. Těch lidí je fakt moc už na mě, já už to nezvládám. 9 HP. Ještě tady někdo, super. No, to se fakt nedá už. Ale hlavně je, že se nenervím. No, takže 81, ještě to teda dojedem. Jo, do té 30. minuty asi hrajeme půl hoďky, hej, hezký. Jestli to tam nepůjde nahrát, já se zdrancuju snad. Já si vytrhám všechny zuby, vlasy a dám to na YouTube, jak si to tam trhám. Ne, co to sakra? Já jsem střelil už? To snad tady není pravda. Hej, já jsem nestřelil, ne? Cípni. Ten tvůj stroj má chcípnout. To je součástí toho chcípnutí. A teď abych nikoho tady nepotkal. Na cestě. Za životem. Teda delším životem. Trošku delším životem. Ne. Tak to se nepodařilo zabít, ale to nevadí. Nahrát. Nahrát, to se nevšimejte, to jsem... Nahrává to, ne? Jo, nahrává. Tak. Pomůžu ti, nepomůžu ti, ani trošku, no vlastně pomohl jsem ti trošičku. No já jdu radši rovně. Tady jsem dlouho nebyl, tyjo, tady je to podezřelé prázdné. A mi jsem spavnul nějakýho uchyla, no ještě ve mně napadlo ze zadu. To by se mi vůbec nelíbilo. Ano, 13:10, víc zabití než smrtí. To je účelem videa. Teda, to je cílem videa. A taky cílem videa je, abych vás pobavil. Ne, on to stihl se trefit. Takže tohle už považuji za docela dobrýho borce. Řeknu vám, že tohle není jen taková 12. Já bych už ho pasoval na zkušenýho střelce, protože když máte premium, tak si můžete resetovat všechny statusy. Ano, oběť Nemesis. Au. Ano, teď ho zabil. Kruci. Takže už se video se chýlí ke konci a právě nám skončilo. Ne, neskončilo, právě nám skončila hra. Takže já se s vámi loučím. Zase v jiným nebo dalším gameplay ze hry Battlefield 3. Tady ještě nechám moje ocenění, co jsem všechno naexpil a ty stuhy, ano, stuhy za výhru týmového deathmatche, takhle to řeknu a sakra, oni se odpojili všichni. Takže protože přes druhých bylo úplně vyrovnaně, nás bylo. Všichni se odpojujou, protože prohráli už po druhé, takže to, no možná už po několikáté, protože já jsem byl na 2 hry. Ale 15:12, to je docela dobrý skóre, jako, ale mohlo být lepší, ale mě to vůbec nevadí, ještě je výstroj.
Ano, hodně jsme na XP 2000, to stačí. Takže konec, já se asi už s vámi loučím a řeknu asi teda, že se na vás budu zase těšit a čauky.